Goliáty v zahradné v ohradě, jako by chtěli napodobit chaos záchvěvu větru. Jeden stojí ze široka rozkročený a hledí před sebe, druhý se válí po zdusané planině, třetí křečovitě pobíhá kolem. Skoro jako kocour Bona Pedra za nocí by obrážel útoky imaginárních nepřátel. Pojeli koně předchozího dne jednotný směr či hluboký klid a pozorné hledání něčeho, čemu by mohli naslouchat nebo se společně věnovat, představují tihle koně pravý opak. Každý z nich je vydán v šanc vlastnímu podrážení ze všeho, co není, jak má být. Jakoby je posedl sám ďábel. Julii nijak nepřekvapí, že i Teo je podrážený, k čemuž nemalou měrou přispěl číšník z jídelního vozu, když jim odmítl naservírovat jídlo do kupé. Neslýchané, rozčiluje se Teo. To je neslýchané! Opakuje, zatímco v obličeji mu pulzují záškoby, Julie tak důvěrně známé. Líce se mu přímo vlní. Zanedlouho se mu ovšem podaří situaci zvrátit obvyklým směrem, totiž k vlastnímu prospěchu. Stejně tak ji, jako už mnohokrát předtím nabádá, že musí vnímat svůj obličej jako výsadu a přízeň osudu. Tvůj šťastný los, Julie. Kdyby tato přízeň byla odepřena a ona se vyznačovala běžným zezřením své rasy, v nejlepším případě by se ještě teď mlčky sklíčeně potulovala po bohem zapomenutých krajích, netušíc, že svět nabízí i něco jiného než maniokový chléb a pečené larvy. Neboť po krátkém rozmýšlení Teo dojde k závěru, že menší upoutávka v předstihu neuškodí a že těmto vyvoleným, kteří jsou jistě movití, této zemi jsou chudým mlaky zapovězeny, dovolí ji spatřit a roznést tu novinu v příslušných kruzích, kde se může dál šířit. A tak sedí později večer Julia s té výdelním voze a zápolí s vysušenou pečenou kachnou plněnou jablky a houbami a vybavenou francouzským názvem. Jelikož Julia nemá závoj, umídla by to ani nešlo, je vystavena upřeným neodbytným pohledu všech přítomných hostů jídelního vozu, jako by se v této chvíli všichni soustředili pouze na ní. Přesně řečeno všichni, kromě Tea, který zakrátko usoudil, že to k probuzení zájmu čumilů stačilo, a než se všichni vynadívali do sytosti, vystoupil. A celému osazenstvu vozu oznámil směsicí francouzštiny a američtiny, prošpikovanou většinou ruských slovíček, které se naučil v Sankt Peterburgu, že toto jedinečné, představivost dráždící stvoření tohoto dosud neznámého křížence lidské a zvířecí rasy, bytost, nad kterou samotní profesoři těch nejslovutnějších učených institucí kroutí hlavou, brzy bude moct spatřit zblízka celá Moskva. A tak dále, a tak dále. Která ovšem, jak se všichni zde přítomní mohou přesvědčit na vlastní oči, si navzdory svému zvířecímu původu osvojila způsoby, jež by každý z nás mohl závidět. A Teo možná ví, že i ona je jeho šťastný los. Jednou mu to řekla, byť ne těmito slovy. Pronesla zhruba to, kde bys byl teď, kdybys neměl mě. Zavrtěl hlavou a udělal neurčité gesto, které ovšem konec konců tak neurčité nebylo. Znamenalo, existuje spousta dalších. Znamenalo, byl by jinde, předváděl by někoho jiného, za koho by lidé byli ochotni zaplatit. Nebyl by v tom zas tak velký rozdíl. Obři a liliputi, siamská dvojčata, bez rucí a bez nozí, třínohé a dvanáctiprstné zrůdy, tlusťoši i živí kostlivci, exempláře neznámých ras a druhů. Ne všichni, ale vynášejí stejně. Trpaslíka Britona, se kterým cestoval víc než rok, opustil prakticky hned ten den, kdy ji potkal. Musíme si spolu promluvit. Prstem si přejel knírek. Tenhle prst, tenhle knírek. Jednoho dne se prostě objevili. Theodor Lent, impresario. To už jí koupil. Neměla nic proti tomu, že dá píčovi vale, protože takových Teů je zřejmě spousta. A přece byl jen jeden jediný. Teo zřejmě nikdy plně nepochopí, jaké má štěstí, že může říkat to, co říká, být tím, kým je. Že je to jeho výsada, dívat se a gestikulovat, navádět jejich pohledy tam, kde je chce mít,
odvracet je od sebe, zatímco ona musí klidně stát a snášet je. Za těchto okolností je to ještě mnohem těžší než tam, kde má k dispozici jeviště, kde je jasná hranice, u níž ona končí a ostatní začínají. Tam takové místo existuje. A nic není důležitější než právě tohle. Co si, co je od sebe odlišuje. A víc, tam sotva rozezná jejich obličeje. Mezi lidmi v železničním vagónu ve zcela obyčejný den žádná taková hranice nevede. Julia je na jejich území. Lapená jejich pohledy jako brouk, kterého viděla v jantarovém šperku v Sankt Petersburgu. Protože pohledy dělají dojem skutečné hmoty. Lepkavé, kyselé materie. A tom všem je cosi ochromujícího, možná v tom horku dost nepila, nebo jí pomalu umrtvuje jed, jímž jsou pohledy cestujících prosyceny. A zároveň se jí trochu točí hlava z krajiny venku, která tak rychle cestuje za okny, zatímco ona je jako přikovaná na místě. Ví, jaké to je stát na palubě lodi a sledovat, jak moře mizí za zádí, jenže moře je vždycky stejné. Vlny jsou jedna jako druhá. Zatímco tady se něco z ní samotné musí neustále ztrácet, zůstávat tam u těch koní, u měst a plání a zbývá krajina, kterou nikdy neznala, nikdy ji neviděla. Teď ji má v sobě. Vidí děti, které čeká. Moskva, říjen 1859. Nezřetelně ho slyší za vysokými dveřmi. Vítá tam pozvaného sem, prosí je, aby se usadili a udělali si pohodlí. Je slyšet brzání židlí, sklenice cinkají. A za chvilku už se kníli nevůně doutníku a dýmkového tabáku. Stojí v chodbě určené pouze služebnictvu. Za jejími zády proudí mladí hotelové livrey a když ji míjí, ona se otočí a zadívá se mu do očí. Nesměle se usmívá. Zápětí se trochu napomene. Poslíček na to tak jako tak ani nejmenší nereaguje. Odchází. Jenže pak se prudce ohlédne, vyhrkne cosi, čemu ona nerozumí. On to zopakuje, tentokrát francouzsky. Jestli prý neviděla zeleného ptáka? Neviděla. Paní pokrčí rameny a jde dál. Je to nový skvostný hotel. Ale tohle je zhruba všechno, co z něj Julia uvidí, protože i tady se musí zdržovat v pokoji a nesmí dopustit, aby ji někdo uviděl. Za dva dny se bez tak přestěhují do skromného privátu, který Teo našel. Hotel by si dovolit mohli, tím si je jistá, ale ušetřené peníze patří k tomu, co Teovi dopřává, alespoň nějaký klid v duši. A jednou, od jejich setkání uplynulo mnoho měsíců, než o tom začal mluvit, snad budou mít dost na to, aby se mohli uchýlit do ústraní. Právě v této chvíli se ovšem uchýlit do ústraní nemůže. Právě naopak. Teo totiž otevře dveře a ona pomalu, ale nemceně, zgrácí šlechtičně, jaký kladu na srdce, vstoupí do přenádherného červeně a zlatě vytapetovaného sálu, kde čekají dvě řady židlí obsazených vědci, redaktory a v neposlední řadě, jak tvrdil Teo, jedním či dvěma knížaty. Celkem je to nějakých 15-20 mužů. Julia se usadí na nanožku stojící přímo před nimi. I to se naučila. Přirozeně se na takovém kusu nábytku uvelebit. Pohledem pomalu a bez zaváhání přejde obličeje všech pánů, aniž by se u kteréhokoliv z nich zastavila, usmíje se a pronese rusky, jaké potěšení jí činí, že je tady, v samém srdci Ruska. Což je formulace, kterou vymyslela sama a kterou tam necháte. Impresario sebou trhne, jako když se prudce napne čerstvě vyprané prosté jablo. Netrvá to ovšem ani žik. Kromě ní si toho nikdo nevšimne. A když posluchači její pozdrav opětují, že je zapomenuto. Teo tomu může dodat o to větší švung. Ach, jednu ze slov, které zaslechla od Frýdy, mít švung. A s plnou vervou se pustit do úvodního výkladu. Během něhož tu a tam přijde ke skleněnému stolku, na který si odložil papíry. A
aby nahlas citoval z vyjádření, certifikátu nebo článku poté, co všechny přítomné ujistil o pravosti tohoto dokumentu a následně ho nechal kolovat. Přítomní pánové, kteří vstoupili do služeb vědy, pochopitelně budou chtít provést bližší ohledání tohoto nanejvýš vzácného exempláře, který mezi jejich západními kolegy vzbudil takové pozdvižení. Tomuto přání se Theos Iulii vynasnaží vyhovět. Třeba, že jsem do Moskvy přijeli s přesvědčením, že ani zdejší publikum jim neposkytne důvod plýtvat časem. Theo ještě nikdy nebyl tak hubený. Vypadá jako šňůra z oceli a přímo žhne doopravdy plane. Na to vidí. Obecenstvo jeho západu nemůže odolat. Všechno, co v ním zuří, nachází jasný výraz, do kterého se může obtisknout. Iulii, vypráví Theo, objevila jistá vědecká expedice v těch nejodlehlejších a nejnepřístupnějších končinách Mexika, kde narazila na rodinu indiánů sběračů. Rodiče si většinou pohybovali po všech čtyřech, aby mohli vyhrabávat potravu v podobě kořínků. Zatímco jejich tehdy sotva roční dcera členy expedice překvapila a vyděsila již solidním plnovousem. Jazyk tohoto ojedinělého kmene, jehož poslední žijící zástupce členové této rodiny představovali, se omezoval na jakési chrochtání. Přes zprvu nepřátelský postup si domorodci k neznámým příchozím postupně získali větší důvěru a strpěli, aby se zdržovali v jejich blízkosti. Zatímco Theo pokračuje v líčení, jak byla expedice svědkem blízkých kontaktů domorodých rodičů s divokými zvířaty, a to jak s opicemi, tak s prasaty savanovými, a nakonec se rozhodla, že podivné děcko zachrání. Pánové po jednom přistupují k ní a mají dovoleno jí bousy pročísnout prsty. Víteři spojí špičky prstů a lehce to novou sem škubnou. Jiní si počínají opatrně, jako by se dotýkali čehosi křehkého. Několik se jich na ně postýchavě usmíje, ale pro většinu z nich by soudě podle výrazu tváří mohla zrovna tak být ohledávaným kamenem, protože přikyvují, odkašlávají si a smůláním se vracejí ke svým živlím. Theo ovšem vykládá dál. Zcela mimo doposud známé kategorie, v skutku nevídaný výtvor přírody, kde se v jednom jediném těle snoubí vytříbená noblesa s čirou živočišností. Pro celý svět je to zjev zcela výjimečný. A Iulia jim dospívá píseň a zatančí krátký taneček z jejich vídeňského repertoáru. Publikum netleská, ale zamyšleně ji pozoruje. Pánové se znovu nacpou dýmky a jelikož se v krbu topí už od ranních hodin, všem po čele a po spáncích stékají čůrky potu a oni si neustále musí otírat brýle a lorgany. Za to její tělo je na horko zvyklé. V zásadě si časem zvykne na jakoukoliv teplotu. Ani chlad ji nijak zvlášť netrápí. A to je dar, že ano. Schopnost přivyknout tolika různým místům. Způsobilost být přijata kdekoliv. Schopnost zvládnout cokoliv. Přežít. Když odchází, požádá jeden z nich, profesor anatomie na univerzitě, jak jí to potom sdělí, o soukromou konzultaci během jejich pobytu ve městě, což je mu pochopitelně přislíbeno. Společně se zdrží v sále ještě chvíli poté, co všichni odejdou, jako by byli ve vlastní rezidenci. Theo se z toho všeho potřebuje vypovídat, že to byl úspěch. Velký, nefalšovaný úspěch, teď o nich uslyší absolutně všichni. Přišli se podívat přesně ti praví. Nic takového ještě nikdy neřekl. Pomocí slov se prokousává tím, co se odehrálo, co se právě odehrává. Je horko, ale zároveň zima. Chvílemi Iulii přepadne náhlý strach. Nevyčerpá se něco, když to opakujeme příliš často? Nepokoušíme tím trpělivost něčeho? Iulia neví, co toto něco je. Ten pocit ale přetrvává. Náraz čehosi tvrdého a něco křehkého. Theo vykládá dál. A v tom Iulia spatří. Toho ptáka. Sedí vysoko na řemse mezi dvěma okny, nehnutě, bez lásku. A je zelený.
Julia na něj téměř okamžitě upře pohled, ale možná ne včas. Ne, taky už viděla. Ne, ale v podobném sále. Sem takový pták nepatří. Ne, že by jí to vyděsilo. Teo si ptáka ani její reakce pochopitelně nevšimnila. Plnou hlavu toho, o čem mluví, toho, co bylo, i toho, co přijde. Klidně ho mohl zahlednout. Neměla to dělat. Julia si přitiskne ruce na břicho, jako by tak mohla chránit bytost, která přebývá uvnitř. Před tím vším bezprizorním, co se po ní zvenčí, vláčně sám.